Je to asi 2 měsíce, kdy jsme s panem magistrem společně řešili prodej nemovitosti, na které byl exekuční příkaz k prodeji. A víme tedy, že lze prodávat takovouto nemovitost, a jenom, pane magistře, ve chvíli, kdy jsem majitel nemovitosti, objeví se mi, zjistím, že mám exekuci na nemovitosti, jak v tomto případě postupovat? Tak v každém případě doporučuji v tuto chvíli neodkládat řešení toho problému a pochopitelně čím déle ta exekuce trvá, tak tím se potom ten prostor pro to vyřešit tu exekuci alternativním způsobem snižuje. Nicméně nelze říci, že alternativní způsoby neexistují. Dokonce sám exekuční řád počítá i s možnou alternativou, kdy sám povinný v té dané exekuci, to znamená majitel té nemovitosti, si zajistí kupce za cenu obvyklou a pak v takovém případě exekutor je povinen prodej takovéto nemovitosti umožnit a dát k němu souhlas. Kolik má času, když vám do toho... A je to pochopitelně limitováno až do mezního okamžiku, kterým je datum konání exekuční dražby. Mm-hmm. Až do té doby je možné buď tu exekuci refinancovat, je možné ji vyplatit hypoteticky, a nebo je možné přijít tedy s návrhem na to, aby exekutor udělil souhlas k prodeji takovéto nemovitosti za obvyklou cenu. Směřuje to zejména k tomu, aby ten povinný v exekuci měl i nadále možnost si zajistit pokud možno prodej za plnou tržní cenu a nebyl za každou cenu podroben riziku exekuční dražby, kde vyvolávací cena se odvíjí od 2/3 ceny odhadní. Mm-hmm. I praxe je taková, že pochopitelně výtěžnost těch exekucí nemusí dosahovat plné tržní ceny a bývá zpravidla nižší, než jaký výnos by byl v případě běžného prodeje na trhu. Je tedy možné začít prodávat nemovitost s exekucí s tím, že najdeme kupujícího, který buď exekuci vyplatí, a nebo bude kupující, který v podstatě si bude na koupi nemovitosti brát hypotéku a banka je také ochotná vyplatit exekuci? Tam asi se dostaneme do problémů. Hmm. Pochopitelně jednodušší je situace, kdy ten kupující má vlastní zdroje a pak nebude mít problém v podstatě tu exekuci, pokud hodnota té pohledávky je nižší než hodnota té nemovitosti, tak ji řešit nějakým alternativním způsobem. Je pravda, že i kupující, který vlastní zdroje má, tak ne každý třeba bude chtít podstupovat to, že poskytne zálohu na kupní cenu k vyplacení exekuce a bude to potřeba třeba kombinovat s refinancováním té exekuce formou získání nějakého dočasného meziúvěru. Tam už se dostáváme na úroveň asi velmi individuální a každý případ je potřeba řešit individuálně v poměru hodnota nemovitosti, výše pohledávky, která je předmětem té exekuce, četnost těch exekucí. Pochopitelně čím větší počet exekucí je na tu nemovitost veden, tak tím ta situace je obtížně řešitelná. Takže tady se asi bavíme typicky o situacích, kdy se pohybujeme třeba u 1 nebo 2 exekucí, které na té nemovitosti váznou. Hodnota těch pohledávek je výrazně nižší než hodnota té nemovitosti a je reálné docílit vyplacení těch exekucí z kupní ceny, která by z té nemovitosti byla získána. Když jsme prodávali tu nemovitost exekucí, tak jsme mluvili s různými zájemci a pořád vnímám, že i když klienti třeba měli zájem o tu nemovitost, tak se báli té exekuce. Jsme schopni nějakým způsobem toho klienta, který by tu exekuce vyplácel, ochránit, tak aby o své peníze nepřišel? Ta ochrana může být dvojího charakteru. Pochopitelně opět zase je potřeba to řešit individuálně, ten daný případ. Realizovali jsme případy, kdy exekuce byly vypláceny z finančních prostředků, které byly skládány do advokátní úschovy proti přesně vydaným potvrzením o výši vymáhaných pohledávek, včetně nákladů exekuce z těch daných exekutorských úřadů. Znamená to pochopitelně spolupráci s tím vlastníkem nemovitosti, že buď zmocní nebo sám
spolupracuje na tom, aby exekuční úřad vyčíslil hodnotu pohledávky, aby podal tyto žádosti o vyčíslení pohledávek, tak aby bylo možné tyto částky přesně prezentovat kupujícímu. A asi rovnou lze říci, že ne každý kupující podstoupí tu skutečnost, aby akceptoval vyplácení exekucí, které na té nemovitosti váznou. Na druhou stranu je možné mu poskytnout velmi slušné právní garance, tak aby ten obchod v případě, že by některé informace nebyly uvedeny pravdivě, neúplně, tak aby byly ve smlouvě řádně ošetřeny, tak aby opravdu ten vlastník nemovitosti a prodávající uvedl veškeré své závazky, které má, ať už na úrovni exekucí, tak případně ještě třeba na úrovni nalézacích řízení, a tak, aby opravdu měl ty informace kompletní, úplné a mohl si učinit úsudek, zdali takovýto proces podstoupí. Určitě nikoho nelze k tomu nutit. Děkuji moc. A vy, kteří třeba zrovna řešíte takovouto situaci, tak neváhejte, obraťte se na nás a velmi rádi vám budeme užiteční.